3, 2, 1. Kytky, jo, kytky, kluci. Do klavy, bude plivat. Pak beru. Ber. Kaper. 5, 4, 3, 2, 1. Beru velkýho. Beware. Máši. Ano. Modrou. Beru. Malý. Plive jsem taky. Five, four, three, two, one. Beware. Za 500 km. Fungus. Máte potom nekrat. Jo. Nechceru. Verno, já mám 5 už. Pojďme na zelenou, jo? Five, four, three, two, tu druhou, one. Beware. Bude plivat. Ještě ne, dobrý, sorry. Beru velkýho, jo? Kýk jeden, já ho dám. Dobrý, já jsem ho to tam. Nikdo ho kýkne. Já ho beru. Dobrý, beru další. Houba. Tak jestli ti to skončilo, tak ho beru. Mám. Mám, dobrý. Mám většího. Děkuji. Když se to snažte u těch krajů pálit, tak aby tam nevystalo. Pojď k té druhé zelené pomalu. Pojď potom nekrotit. Dobře. A před ním. Dorazit tu kytku. Cool. 5, 4, 3, 2, 1. Modrou. Pojďme tady vypálit, jo, ke kraji. Bariéru pak naplývá. To 3 sekundy beru. Jo, hluba byla tak hodně. Tady zelená, u bose. To je vlevo ještě si jeden vylez, to je vyšší. 15 sekund, jo? Jo. Tak ještě napravo, jestli mi zatím vypal, tak to mi dotýká. Tak jestli mi... 5, 4, 3, 2, 1. Potom beru, jo? Beware. Podání opak tu výhou věc. Víš o co? Vem velkýho. Jo. Víš velký. Bereš jo, Luka. No, beru další. Houba, houba.
co nejvíc to jde do... Jak jsi znat omenou, brat? Ber, no, já jsem až dole do ber. Jo, pnu to. Tak ber to malý odběr. Mám, sedměte tu kytku. 5, 4, 3, 2, 1. No. Posuňte ho doleva. Dobrý, dobrý, je to tady dobrý. Ne, je to pod zelený, náma. Zelený. Je to pod náma. Je to pod náma. Vypalte to. Houba. Můžeme stát modrý. Modrou. Beru bose, jo? Proč ho ty modrý? Vypalte se tady. Bude plivat, hned jdu před ním. Zase pánu jsou to. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Jak si jdu? Jde do toho prostoru. Tři dotky. Beru, jo. Já. Mám velkýho. Bereš jo, Luka. Máme na druhé straně houbu, jo? A tu se, to je daleko. Luka. Děkuješ. Je tady, mě tady to potáhnou. Posuň, 14 sekund, jo? Poplivání beru, jo? Kytky. Beru. Ty se nastakoval. Dejte to ten personální, zjistě to čistý. A jedem všichni do bose. Switch do bose. To funguje se. Pojďme 4 mega. Ty vole, ty čo to bylo? Jako OK. Plivé. Kop, díky. Je tady modrá. Jsi na to, modrá. Kopej někdo, jo? Ber, jestli můžeš, tak ber. Dobrý, beru dalšího, zoražte. Zabijte tu píču. Zoražte to. Jo. Tam propadnika. Čo vyjebáne góly. Víš, to není tak těžký, co plašíte?